Čau, vítejte při druhém natáčení Shakes a Fidget. Jmenuji se Miky.cz, moje první video je jenom s písničkou, od půlky je tam ticho. Jak můžete vidět, už jsem úroveň 3. Udělat si druhou úroveň je lehký. Vlastně si dáte tady hospodu, jak vidíte. Tady si dáte hospodu, kliknete na ní, dáte tady, jak máte tu postavu, vidíte, tak na ní kliknete. A tady třeba máte různý jména, tak si na ní kliknete jednou, dáte přijmout, až se vám to dokončí, tak dáte třeba něco jiného si. Takhle to uděláte 3krát a budete mít level 2. Pokaždý, co si uděláte novou úroveň, to bude těžší a těžší na tu hospodu. Takže to je fakt, abyste třeba za den můžete mít 2 úrovně. Když budete level třeba 20, tak za jeden den můžete si dělat jenom třeba 2 úrovně, ale když se pořád takhle ještě do té, ne ještě 10, ale tak do té 5, za ten jeden den si můžete určitě udělat tak level 5. Tak, jdeme na někoho zaútočit. A bude to Verka Sa A. Verka a Sa A. Víte, co nechápu? Jak to, že když já jsem úroveň 3 a měla jsem 380 životů a ona pouhých 190, jak to, že jsem prohrál? To mi trošku hlava nebere. Tak jdeme se trošku vylepšit. ...25. Vylepšíme si i štěstí. Aha, nemůžeme. No, tak, teďko jdeme na... No, co budeme dělat? Jukneme na cech. Založení cechu. Nejste členem žádného cechu. Do cechu můžete vstoupit na základě pozvánky do jeho vůdce. Pozvánky od jeho vůdce. Nebo můžete také založit cech vlastní. K tomu je třeba 10 zlatých. To nemáme. Máme 0 zlatých, ale 23 stříbrných. Víte, co tady u té hry nechápu? Že nejdou houbičky vyměnit za zlatý. Třeba jedna houbička by byly třeba 2 zlatý. No, jako buď to jde, nebo nejde. Já jsem na to ještě nepřišel. Jestli byste to věděli, jak se to dá udělat, tak mi určitě napište, jak se to dělá. Já se to pokusím udělat taky. Ještě jsem zapomenul říct, že
budu natáčet různý videa na různé hry, co vy budete chtít. Můžete mi klidně napsat do komentáře, na jakou hru bych měla to natočit. Napište mi tam klidně i koho podle vás já kopíruju. Teď ze začátku tady budu hlavně povídat, jak si co vylepšovat, co bych měl natáčet, jak budu natáčet. Natáčet budu určitě každý týden, možná i každý den, jelikož máme tady teďkom prázdniny, ještě dnešek. Zítra už se musí do školy, ale já nepůjdu, protože máme ředitelský volno, takže určitě natočím ještě ty 2 videa přes ty prázdniny, přes sobotu, neděli. Sadím se, že natočím ještě takových 10 videí, no ne dneska, ale teďkom přes celý týden natočím určitě 10 videí. Kdybyste měli nějaké nápady, co bych měl v Shakes a Fidget udělat, napište. Podle mě já budu brzy v cechu. Bavil jsem se s jedním kámošem, říkal mi, že mě toho do cechu pozve. Dneska mám ještě v úmyslu s někým něco natočit. Určitě s Mikem, jestli znáte, natočil Opa Ecostyle. Budulínek, návštěvníci, tady to natočil. Na YouTube to najdete na Opa Ecostyle. No a já jdu zaútočit. Tak, vyhráli jsme získaný věhlas 100 pro 100 a získano 22 stříbrňáků. Kolik to máme dohromady? Máme 45 stříbrňáků, za 100 stříbrňáků je 1 celý zlaťák. U houbičky lze darovat nic. Já už se těším, až budu mít cech. Jdeme něco koupit. Chtěl bych koupit klobouk, prsten a nějaký to štěstí. Tak jdeme něco nakoupit. Tak, co tady máme? Nic. Stále ty rukavy. Ten máme čaroobchod. A jukneme. Tak tady máme už nějaký štěstí, máme nějaký prsten, ale inteligence, no, nemáme 50, taky nemáme, no, tak je to chudý. Ještě mám účet na světě 5, dneska ještě něco natočím, tam se jmenuji trošku jinak, to poznáte. Tam už jsem level 23 nebo 4, ty přesně si nepamatuju. Hlavně budu natáčet tady na serveru 15, jsem mám tady na Miky.cz, na tom světě 5 moc nebudu natáčet.
jenom když něco bude novýho, tak jenom abyste věděli. Ukážu vám tam samozřejmě podzemí, jak vypadá. Tak, co jsem to chtěla? Tady koupit nějaký ten prsten. Proč všechny stojí 50? 75, no, tak jdeme ještě zaútočit na někoho. Úroveň 3. Edgar. No, takže my si dáme síň slávy a napíšeme tady Edgar a dáme OK. Jukneme na něj. Je to kouzelník. Tak, vypadá docela, že je slabý. Píše tady, dám vás všetkých. Tak vypadá to, že bychom ho mohli dát. No, i když, no, možná, že by on mě mohl dát. Omlouvám se, jestli mi někdy není rozumět, ale já mám rýmu, takže jako špatně dýchám, takže mi možná nebude rozumět. Tak na to, aby jsme mohli zaútočit. Je slabý, tak zaútočíme. No, takže jsme to prohráli, ne moc, ztracený výhlas 32, ztraceno z fíbrňáků 4, no to nic není, zůstalo mi to na 0, takže jako o těch 5% jsem horší. Tak, abyste neřekli, že zůstávám furt úroveň 3 dneska, tak si dám ještě dneska hospodu. Tak máme tady jedinečný amulet, zkušenost 108, hlavně nebo tu zkušenost, co největší, tím líp. Tak, délka 4 minuty. Tak, teďkon si dám server 5, abyste viděli, jak vypadá podzemí. Tak jsem na tom serveru 5, tak vidíte, jmenuje se Samsik, dokonce úroveň 27. Tady vidíte můj ID,
jablko, vitamin síla, chceš jablko, jsem na světě něco, 5, Samsung a na světě 10, Robert 05. Tak, mám už koupený album, tak to album vypadá nějak takhle. Na toho album jsou fotky různých příšer. Tak, možná, že s náma bude i tady v rozhovoru Cukřák CZ, neboli Vektor CZ. Tak, hlavně to podzemí vypadá nějak takhle. A máme tady rovnou na hospodu. Vyhráli jsme to. Tak, tady je ten server 5, aby se vám to nepletlo. Tak, dáme tady podzemí. Vidíte, mám i vlka. Tak, mám teprve 2 podzemí. Vypadá to podzemí nějak takhle. Tak, OK. Tak jsme zpátky na serveru 15 na Miky.cz. Už skoro budeme mít hospodu. A možná, že tady v tom videu bude s náma i Vektor.cz, ten natáčí Minecraft. A možná, že se mnou tady natočí i Shakes a Fidget. Možná natočí se mnou. A co se stalo? Jsme se odhlásili najednou. Jak to? Tak dáme zpátky hospodu. A máme ji hotovou. Tak juknem na to. Bigfoot. Ten je slabý. Čau, vítejte zpátky. Zrovna s námi bude natáčet i Vektor.cz. Pozdrav nás. Zdar, Vektor.cz, zdiak. Dobrý. A co dál? Já to zaútočím. Zaútoč na mě. Jo, na 5. Jak se jmenuješ? Mám přece Yuri Delta, ne? Jak jsem to... Jo. Jo, tak příště s Viktorem něco natočíme, možná, že bude zítra, nevíme kdy, termín, tak čau, pozdrav nás. Čus. A jdeme zaútočit na Vektora.cz, tady jsme na Yuri Delta. To jsme zvědaví, jak to dopadne.
A dal mě na 1 ránu. Vektor.cz mě dal na 1. ránu, je to jasný, je to 68. A jdeme mu něco poslat. Teď hrajeme na světě 5 za Samsika. A zpráva byla odeslána. Tak to jsme zvědaví, co nám napíše zpátky. Dáme si zatím podzemí. Ale nemáme co. Tak dneska se to tady trošku prolínalo se světem 5 a 15. Na 15 je Miky.cz a na 5 Samsík. Tak jo, tak se mějte lidičky a doufám, že budete dávat odběry a lajky. Kdybyste ještě něco chtěli, tak mi napište a čau.